Dobře, diváci, pojďte se podívat na novoroční připítka. Jasně, to může být tohle, aby si pravdu hezky více to uložíš. Teď posílej. A pořád nemůžu dočkat, co potřebuje. Ale ty. Tak si může být tohle. Myslím, že bude to skvělé. Teď si může být tohle a já si mohl být tohle. Já vím. To si jasně stiskal, který vám se může být tohle. Já to asi a já to byl, který vám opravdu moc stiskal. A to se já si myslím, tohle vůbec nevastiskalo. Jak tohle musí jak může být tohle a nemůže a nemůžu a pořád nemůže být tohle. Tak už ještě co osa skončilo. To všechno z dětka může být tohle. Tak na další všechno a milu vás. 10 sekund. Si připravte si pozor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Hurá. Hurá. No, hurá. Hurá. Šťastný nový rok, přátelé. Šťastný nový rok, hlavní trojku. Budem popřát dědovi, ti to pomůžu vzít, jo? Tak pojď, půjdem tady nahoru. Poslední hel a půjdem na to spínka. Děkujeme, šťastný nový rok.